Takže čus, já vás vítám u mého prvního let's play no spíš u úvodního videa a návodu, jak si udělat vlastně takovejhle profil na YouTube a můžete si z toho udělat i vlastně pozadí vašeho YouTube channelu. Takže do popisku videa dám tady jeden program. Udělám takhle. Vlastně objeví se vám tohle, dáte tady to. Dáte vytvořit nový obrázek. A když chcete profilovku, tak musíte 500. No. 500. OK. Se vám takhle objeví. A dáte vlastně kliknu si takhle na tadyto, pak si dáte tadyto. Vyrazit si cokoliv, já si třeba vyberu tohle, úplně jedno. Takhle vlastně to přetáhnete. No dobrý, máte to tam. Tam chcete napsat nějaký text. Takže třeba sem napíšem. Se dám vždycky tu největší velikost. To nejlepší. Změníme si barvu. No tady ne. Třeba si dám červenou. OK. A když jsem tam třeba, nevím. D. No, a tady se můžete změnit. Já se dám vždycky tohle, to je pro mě nejlepší. Dáte OK. To je všechno, co k tomu můžete udělat. No, ještě pak k tomu můžete něco udělat, ale já bych myslím, že vám tady to možná bude stačit. A takže dáte soubor, uložit, takhle si to necháte, dáte můj počítač, OK, jak chcete pojmenovat, třeba takhle si to uložím, no a máte to na ploše, sorry, jsem nechtěl, no a kde to máme, tady to máme, když se rozklikneme, to máte tady v obrázkách. A když si to chcete dát na svůj channel, jdete na YouTube. Třeba tohle, jdete z obrázek kanál. Dáte. Kino tady to. Upravit kanál. Dám třeba bodce jako Baslan.cz. Nahrát, vybrat muziku z počítače. Teď na to kliknete dvakrát, koukejte, takhle se na to můžete podívat. No tak kliknete dvakrát a máte to. Já si myslím, že by to tady k tomu videjku mohlo stačit. A dejte like, odběr a zatím čus dalšího videa. Tak čus.